Zdravíme členky Misi Sporty. Máme tady soutěž 27 členek. Vylosujeme 3 z vás, který můžete vyhrát volné členství v klubu Misi Sporty. Tak, já poprosím Míšu. Počkej, takhle to vypadá. Tak, 1měsíční členství vyhrává. Ano, to vám neřeknu. Tak. Jitka Krulichová. Krásný, Jítě, gratulujeme. Druhý místo. Losuje Terka. 2 měsíce členství vyhrává. Členka Lenka Koníčková. Gratulujeme. A první místo 3 měsíce. Zdarma cvičení v klubu vyhrává. Nikola Kozáková. Nikola Kozáková. Gratulujeme.